Do českých kin dnes vstupuje dokumentární novinka Víta Klusáka a Barbory Chalupové v síti. Film, který ukazuje hrozbu zneužívání dětí v online prostředí, vyvolal veřejnou debatu o bezpečnosti dětí na internetu, ale také o tom, jak rodiče mohou své děti na podobná rizika připravit. Co všechno dětem v online prostředí hrozí? Jak proti sexuálním predátorům bojují policisté? A jaké prostředky vlastně mají k dispozici? Mým dnešním hostem je vedoucí oddělení informační kriminality Pražské policie Václav Písecký. Dobrý den, vítám Dobrý vás. Dobrý den. Pane majore, předpokládám, že film v síti, o kterém trochu budeme hovořit, jste už viděl, je to tak? Ano, už jsem byl na předpremiéře a viděl jsem ho. Je něco v tom filmu, co vás překvapilo, co vás zaskočilo? Nebo jste to všechno tak nějak věděl? Tak vzhledem k tomu, že se podobnou problematikou zabývám přibližně 15 let, tak bohužel musím říct, že mě absolutně nic nepřekvapilo, nic nezaskočilo a nic nového, aspoň pro mě osobně, z profesního hlediska ten film mi nepřines. A to ještě neznamená, že ten film by neotevíral nějaké téma, které je velmi, velmi zajímavé. A alespoň tedy z vašeho pohledu, když do toho tématu máte vhled téměř 12 let, tedy velmi detailní, 15 let tuším, popisuje ten film věrně realitu? Nebo se v něčem odchyluje od toho, co vy ze své práce znáte? Popisuje, ten film popisuje část té reality, která, která je ve skutečnosti taky popisuje velmi věrně. Část té reality, tak co podle vás nepopisuje? Nebo jak, jak, jak vy tu realitu nebezpečí nebo rizik v internetovém prostředí vnímáte na rozdíl od toho filmu třeba? Ten film se zabývá pouze jednou určitou částí nebo určitým jevem, který na internetu dětem hrozí, ale těch hrozeb samozřejmě je mnohem víc. A i, ty, i to konání těch útočníků, kteří ohrožují naše děti, tak velmi často mívá malinko jiný průběh, ale to neznamená, že by ten film nevycházel z reálných, z reálných skutečností. A v čem to mývá jiný průběh? Velmi často dochází k dlouhodobému útoku na děti. Ten útok nebývá tak přímočarý, jak zaz... jak... přímo jako jsme ho měli možnost nebo máme možnost vidět v tom filmu. Velmi často ty útoky jsou pozvolné, kdy se útočník snaží postupem doby získat nějakou důvěru toho, té své oběti, kterou následně zneužije, ale ten proces trvá mnoho týdnů, možná i měsíců. Takže to je taková část, kterou, kterou dokumentaristé asi neměli šanci z pochopitelných důvodů zaznamenat. Dokumentaristé se ve filmu v síti věnují nebo ty příběhy popisují na třech figurantkách, které hrají nebo představují nezletilé dívky. Jsou terčem, řekněme konkrétně, sexuálních útoků na internetu spíše dívky nebo spíše chlapci, nebo je to stejné? Tady se asi nedá jednoznačně určit, jestli, jestli dívky nebo chlapci. Každá ta skupina má své určitá specifika, ale pokud bych měl obecně se vyjádřit, tak to riziko hrozí jak dívkám, tak chlapcům, takže je to stejné. A další specifikum toho filmu je, že on se zaměřuje, nebo ten určitý filmový pokus dělá skrze falešné profily na sociálních sítích a na četovacích službách. Jsou tohle ta nejrizikovější místa pro děti na internetu? Napadá mě, jestli to třeba také nejsou nějaké hry nebo jiný druh online prostředí? Já bych ještě úplně v chtěl říct, nebo možná vyvrátit jeden z mýtů, který se v souvislosti s premiérou tohoto skvělého dokumentu objevuje. Ne každé dítě, které se okamžitě připojí, nebo ne každé dítě, které se připojí online, je okamžitě atakováno nějakými predátory nebo nějakými útočníky. To je jenom opravdu zlomek případů. Ne každé seznámení s někým je nebezpečné. To je taky jeden z takových mýtů, který by v někom náhodou ten film nechtěně mohl vyvolat. Děti jsou nebo respektive děti žijí na, v prostředí internetu, žijí v tom virtuálním světě zcela přirozeně, a dochází tam denně k mnoha pozitivním kontaktům, k mnoha pozitivnímu jednání, k mnohému, k, k mnohému pozitivnímu jednání, k mnoha uh, úžasným věcem. A to, co popisuje film, je určitá malá oblast, velmi malinká, která tam hrozí a která se stává možná je dobré, abyste mi na tomto místě, nebo teď, jestli dokážete kvantifikovat, kolika dětem se to tedy stává, v jakém procentu případů se děti mohou stát terčem právě nějaký, nějaké, nějaké takovéhle kriminální činnosti? Já toto asi nedokážu úplně přesně statisticky zadokumentovat nebo statisticky sdělit, protože za prvé z titulu své profese tak my se setkáme s věcmi, které se stanou a hlavně, které někdo nahlásí. Ale je spousta dětí, která, které možná byly atakovány, ale nikomu se nesvěřily. Potom my o tom nemáme žádnou informaci a nejsme schopni nějakým způsobem s těmito čísly počítat. Zároveň ale je spousta dětí, která má právě ty pozitivní kontakty na internetu. Ty také my neznáme nevíme jejich počet a proto nejsme schopni dát to do nějakého poměru, aby jsme vyjádřili kolik procent dětí nebo jakým poměru má negativní zkušenosti nebo pozitivní. Ale existuje celá řada výzkumů, například projekt e-bezpečí při Univerzitě Palackého v Olomouci tyto výzkumy provádí a z jejich dat se už dá hledat, co vyčíst. Kolik třeba vy v tuhletu chvíli takových případů řešíte? Podobných případů v loňském roce jsme řešili okolo 40. Jenom na krajském ředitelství policie hlavního města Prahy. Takže to zahrnuje tedy jenom Prahu, nikoli to, co se děje, případně další podobné trestné činy v regionech. Ne, to. To pod to vás pouze... nespadá. Ne, my, my řešíme pouze kriminalitu, která se stala na území hlavní města Prahy. A máte nějaký odhad toho, jak v, jaký zlomek těch případů se k vám dostane? Jaký zlomek, jaké procento těch případů vám je nahlášeno? Rodiči asi předpokládám zejména. Tady bych to ještě rozdělil na dvě části. Já bych si trochu říct, že Praha má tu. Uh, Bohužel tu výjimečnost, že skoro třetina tre nápadů trestné činnosti se právě objevuje v Praze. Takže se dá poměrně lehce odvodit, kolik uh, celkový počet těch případů může být, ale kolik případů se vůbec policii dostane, jaké procento rodiče nebo děti hlásí, to si opravdu netroufám odhadnout, ale um, myslím si, že bude velmi malé, protože spousta dětí podobné věci buď neřeší tím stylem, že. Uh, nějaké nevhodné výzvy, které jim přijdou už za hranicí, prostě ignorují toho útočníka, takzvaně vypnou, to znamená, že dál s ním nekomunikují a už to s nikým dál neřeší, což může být někdy chyba. Když jsem zmínila to, že pravděpodobně většinu těch případů nahlašují rodiči na policii České republiky, nahlašují vám nějaké případy také třeba provozovatele internetových stránek nebo nějakých sociálních sítí nebo jiných platform? To je velmi častý dotaz v poslední době a já bohužel musím říct, že to procento ohlášení ze stran provozovatelů v této oblasti, o které se dneska bavíme, to znamená, řekněme, sexuální obtěžování dětí, tak to procento, které nahlašují sami provozovatelé sítí sociálních nebo různých diskuzních četových služeb, tak je minimální. A je v tom rozdíl v České republice a třeba v zahraničí? Jestli v zahraničí tyto služby spolupracují více s policií nebo s jinými orgány? Já, co mám aspoň zkušenosti, tak z těch největších sociálních sítí, které existují, tak ta odezva bývá o něco lepší. Dokázal byste mi říct, která z těch sociálních sítí třeba spolupracuje nejlépe s policií, nebo kdo, kdo máte pocit, že se snaží těmto věcem předcházet nebo činit preventivní opatření a tak dále? Tak ono nejlépe, to je těžko asi jako přesně zadokumentovat, protože cizí sociální sítě, a budu tady jmenovat třeba tu jednu z největších a nejznámějších, což je sociální síť Facebook, mimochodem, ale to je síť, kterou děti už dneska moc nepoužívají, tak samozřejmě. Nebylo by asi fér porovnávat jejich počet hlášení s počtem hlášení českých sociálních sítí, protože ten nepoměr uživatelů je obrovský. Ale z Facebooku dostáváme poměrně často i k nám, do republiky, hlášení o nějakém závadovém obsahu. Samozřejmě existují různé uh, jiné cesty, jak se k tomuto zhlášení závadového obsahu nebo závadové komunikace dostat. To jsou různá. Uh, Různé formy mezinárodní policejní spolupráce cestou Interpolu, Europolu a podobně, takže my se k těm informacím dostáváme možná častěji zahraničí než z prostředí domácích služeb. Říká můj dnešní host, kterým zůstává vedoucí oddělení informační kriminality Pražské policie Václav Písecký. Policie České republiky, alespoň podle informací, které se objevily v médiích, spolupracovala s autory dokumentárního filmu v síti ke kterému se obloukem vracíme. Autoři totiž, když svůj film prezentovali v médiích, popisovali, že během natáčení se dostali k několika situacím, k několika chováním, které podle nich mohly být trestné. A protože se obrátili na policii České republiky, abyste mohli ty případy řekněme, sledovat nebo řešit. Jak to bylo? Jakým způsobem se policie České republiky podílela na vyšetřování těch případů, na které film v síti poukázal? Tak předně bych chtěl říct, že policie České republiky se žádným způsobem nepodílela na natáčení dokumentu v síti. A my jsme nebyli přítomní natáčení, ani to natáčení neprobíhalo pod nějakým naším dohledem. My jsme se následně z veřejného prostoru, když autoři už měli natočený dokument, dozvídali o skutečnostech, které nasvědčovaly tomu, že při natáčení mohlo dojít k spáchání protiprávního jednání. A v, zhruba v polovině loňského roku jsme vyzvali tvůrce, aby nám doložili a dodali e, případy, které by tomuto, nebo toto mohli podpořit. Tvůrci tu svoji povnost splnili a my jsme na základě toho rozjeli e, vyšetřování a prověřování toho, k čemu docházelo při natáčení dokumentů v síti. A můžete mi říct, kolik těch případů jste tímhle způsobem prověřovali? Protože tvůrci říkali, že na jejich figurantky se obrátilo zhruba 2,5 tisíce většinou mužů, který, kteří je kontaktovali. Tak jaké procento z toho jste potom dál řešili? Kolik těch případů bylo? Tak já aniž bych chtěl nějakým způsobem ty čísla spochybňovat nebo, nebo nějakým způsobem potvrzovat, protože ty informace nemám, a nejsem k tomu kompetentní, tak samozřejmě si troufnu říct, že 2,5 tisíce lidí, které oslovilo figurantky, a je to možné v průběhu toho, té doby, tak samozřejmě nebylo uh, těmi sexuálními predátory, jak se dneska nazývá, nebo nepožadovali všichni po nich uh, nějaké služby, nějaké zasílání intimních materiálů. Pokud tam došlo k 2,5 tisíce kontaktů, což je možné, vzhledem k tomu, na jakých službách se tvůrci pohybovali, tak jenom určitá část z nich je v současné době prověřovaná nebo vyšetřovaná policií. To číslo není konečné, protože my s tvůrci neustále komunikujeme a dostáváme od nich další a další informace. To zpracování je velmi složité a dneska vám můžu říct, že některé z, někteří z obviněních už mají v ruce rozsudek a někteří na ně teprve čekají. A kolik těch s rozsudkem je? Já jsem zaznamenala jeden případ, že už byl vynesen rozsudek. Těch případů je víc? My v tuto chvíli víme o třech o mužích, kteří už mají nějaké rozhodnutí v ruce. Je to také z toho důvodu, že policie nesoudí. Policie nerozhoduje o, o vyšší trestu nebo o tom vůbec, zda ta věc byla spáchaná. My pouze dáváme nějaký návrh na podání obžaloby. My víme, že v jednom případě ta věc byla zastavena státním zástupcem, Ne, pardon, teď jsem to tak špatně, že jedna z těch věcí byla podmíně zastavena státním zástupcem a tuším, že u dvou případů už byl rozsudek, který myslím, že už nebyl právní moci. A kolik dalších případů ještě chcete poslat k soudu? V tuto chvíli máme připraveno zhruba... Do deseti věcí, které by v nejbližších dnech měly jít k soudu, ale ještě spoustu dalších máme v prověřování. Dokázal byste mi popsat, jaké to chování už je trestné, jaké to chování je takové, které vy skutečně začnete prověřovat a třeba i skončí návrhem na podání obžaloby? Tak dalo by se říct, že trestné je to, co naplní skutkovou podstatu některého z trestných činů, ale to je tak obecné. Rozumím, měde o to, jestli třeba když nezletilému přijde obscénní video, když mu přijde nějaká intimní fotografie a tak dále, jestli tohle už jsou věci, které trestné jsou, anebo ne. Kdybych vám na toto odpověděl absolutně přesně, tak dám návod případným dalším obtěžovačům nebo predátorům, čeho by se měli vyvarovat a co by neměli ve své komunikaci nebo ve svých výzvách používat. Takže já bych na tohoto otázku chtěl odpovědět, že cokoliv naplní skutkovou prostatu trestného činu, tak už vlastně zadává policii možnost zahájit to trestní řízení. Samozřejmě je potřeba v trestním řízení prokázat úmysl tomu, tomu obviněnému, což velmi často bývá trošku problém. A Když bychom se možná už trošičku vzdáleli od toho samotného dokumentu, dokázal byste mi říct, jak vy jako policie potom nejlépe případné pachatele takové trestné činnosti dohledáváte? Jakým způsobem je dokážete stotožnit, zjistit, kdo za těmi útoky vůbec stojí? Ono taky jeden z mítů, který mezi... Kty... Jeden z mýtů, který... Uh... Trošku znova. Povídejte. Internet není vůbec anonymní místo. To je jeden z velkých mýtů. Jakákoliv činnost na internetu zanechává elektronický otisk, my tomu říkáme digitální stopa, která nás může velmi snadno nasměrovat právě ke konkrétnímu uživateli, ke konkrétnímu člověku, který sedí za tou klávesnicí. Policie České republiky, ale ostatní orgány činné v trestním řízení na celém světě mají zákonné možnosti, jak se k těmto informacím dostanou. A právě na základě podobných stop my jsme schopni ty lidi stotožnit a následně jim tu jejich činnost dokázat. A jak jsou podle vašich zkušeností pachatelé nebo případní pachatelé sexuálních internetových útoků na nezletilé v tomto směru sofistikovaní? Jsou to pachatelé, kteří složitě zakrývají svoji identitu a nebo naopak vlastně? Si na to nedají pozor třeba? Tady oboje je pravda. <laughs> jsou těch pachatelů, existuje celá řada. Uh, Máme tady lidé, li, jsou zde lidé, kteří absolutně neskrývají svou identitu a v podstatě na začátku komunikace, rozhodně e, neskrývají své úmysly. Rovnou jdou takzvaně na věc. E, to znamená, požádají o nějaké intimní fotografie, e, chtějí, aby je někdo sledoval při jejich intimních praktikách na webkameře a podobně. Pak zde máme další množinu e, pachatelů, kteří používají sofistikovanější metody, které podvrhují falešné profily případným obětem, které s nimi navazují dlouhodobý vztah, kdy si tu důvěru postupně budují a následně ji nějakým způsobem zneužijí. Takže ta škála je široká a nedá se jednoznačně typizovat. A dokázal byste mi třeba říct, jestli je rozdíl v tom, jak se chovají pachatelé sexuálních útoků v reálném prostředí a jak se chovají pachatelé takových útoků v online prostředí, jestli třeba ta anonymita online prostředí se nějakým způsobem propisuje do jejich jiného chování nebo já nevím, popisu průběhu těch útoků, řekněme. Samozřejmě zdálenová anonymita internetu určitě přináší sebou uh, daleko větší pocit nebo pocit chránění toho toho útočníka nadá přidává mu trochu na sebevědomí a často i na intenzitě toho útoku, ale uh, přesně takhle rozdělení asi nejsem schopen v tuto chvíli říct. Já se ptám, protože když jsem se na rozhovor připravovala, tak jsem četla uh, příběhy vztahující se k dokumentu v síti, které uh, ty pachatele uh, potenciální trestné činnosti popisovali jako muže, kteří za sebou nemají žádnou kriminální minulost, kteří uh, nebyli nikdy trestáni a kteří, alespoň podle těch uh, výroků nebo citátů, které se objevovaly v médiích, uh, tak uváděli, že si ani neuvědomovali, že dělají něco protizákonného. Tak mě napadá, jestli právě to prostředí internetu v nich nebudí dojem toho, že jde o něco, co není reálné, řekněme, co není bráno vážně, co je prostě online. To je asi otázka spíš na pachatele podobných útoků, zda, zda jejich motivace. Ale vy takovou zkušenost, kterou byste dokázal ze všeobecnit, nemáte. Určitě nemám zkušenost, kterou by dokázal ze všeobecnit. Máme mnoho typů pachatelů a někteří, tak jak jste popisovala, tak se hájí, ale chci zdůraznit, že se hájí. To znamená, že v reálu využívají všechny možnosti k tomu, aby svůj čin nějakým způsobem bagatelizovali nebo zlehčovali aby mu nepřikládají mu takovou vážnost. Ale zase máme spoustu pachatelů, kteří moc dobře vědí, co dělají. Dokonce dítě na začátku konverzace a mimo jiné v dokumentu v síti jeden z takových, nebo několik takových je, takových pachatelů, které tomu dítěti rovnou říkají, pokud se věc provalí, mohlo by mi něco hrozit, protože tohle to není úplně v pořádku. Takže těch pachatelů je celá škála a to jejich jednání se nedá jednoznačně nějakým způsobem zaškatulkovat. Říká můj dnešní host, kterým zůstává vedoucí oddělení informační kriminality Pražské policie, Václav Písecký. Pane Písecký, a jak by měli na tyto hrozby, o kterých hovoříme, reagovat rodiče? To je velmi složitá otázka, kterou si pokládáme s kolegy e, mnoho let. E, rodiče by Aspoň dle mého osobní názoru měli vědět, s kým dítě na internetu komunikuje. Stejně tak jako by v reálném životě, v tom reálném světě měli vědět, s kým se jejich dítě stýká, s kým například se baví uh, po škole, za kým chodí do jeho domácnosti nebo, nebo podobně. Tak stejně tak by mělo měl rodič zjišťovat, uh, s kým se jeho dítě baví ve virtuálním prostředí. Protože my pro nás. Pro rodiče, je to možná zvláštní, ale říct pro tu starší generaci, ještě pořád virtuální a reálný svět jsou dvě odlišné skutečnosti. Ale pro mnoho dětí tyto skutečnosti nebo tento svět splývá v jedno a oni nerozlišují mezi tím, co je reál a co je virtuál. A pokud se stane to, že za rodičem přijde jeho dítě a svěří se mu s tím, že se stalo terčem nějakého útoku na internetu, jak by podle vás rodič měl optimálně reagovat? Má internet velmi nadneseně řečeno vypnout, profil zrušit, anebo jít nejprve za vámi a poradit se, co dál? Pokud dítě přijde za rodičem a svěří se mu, tak to je úplně nejlepší věc, která je. To bych řekl, že je základ úspěchu. A ta reakce v tom na, to, na toto jednání by samozřejmě měla být pozitivní. Pokud by došlo ze strany rodiče k nějaké, za, nějakému zakazování, nesmyslnému zakazování internetu, tak samozřejmě i dle názoru odborníků na, na, na děti, tak dojde k tomu, že dítě se dál už nebude svěřovat rodičům s podobným, s podobným jednáním, protože bude následovat nějaký zákaz, nějaká restrikce. Rodiče by měli, pokud narazí na podobné problémy, reagovat velmi, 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 citlivě. Měl by ocenit to, že dítě se svěřilo a měli by podniknout kroky k tomu, aby v případě nějakého nebezpečného jednání byly zadokumentovány všechny, všechny důkazy o možné trestné činnosti. To znamená žádné profily nemazat, tu komunikaci nerušit, nemazat, neodcházet ze sociální sítě, ale oznámit toto policii, a následně potom spolupracovat. Pokud rodiče si nejsou úplně jistí, zda došlo k protiprávnímu jednání, na českém internetu existuje spousta anonymních poraden. Je spousta organizací, které se věnují podobné problematice a není problém se někde poradit, nechat si na to dát jiný názor a případně zjistit, jakou cestou by se rodič měl vydat. Mimochodem, jak často se stává to, že děti, které se z jakéhokoliv důvodu obávají nebo nechtějí svěřit svým rodičům, že se raději obrací na, řekněme, třeba anonymní služby, anonymní linky, možná na své učitele nebo na kohokoliv ze svého okolí. Je to častější, než to, že děti přijdou za svými rodiči? Tak já toto vím pouze z výzkumů, které proběhly a bohužel podle těch výzkumů je to častější model chování dětí. Ale dá se to poměrně lehce pochopit, protože pokud dojde k nějakému sexuálnímu ataku, třeba na základě vyhrožování nebo vydírání, kdy dítě zaslalo intimní materiály, tak rodiče asi jeden z posledních. Bohužel, komu to dítě by se chtělo svěřit s tou informací právě, že někomu poslal své intimní materiály. Takže absolutně chápu, že se děti obracejí radši na nějaké anonymní poradny. A jsme moc rádi za to, že ty poradny fungují. A podle vašich mnohaletých zkušeností u policie, právě na oddělení informační kriminality, řekl byste, že sexuální útoky jsou to nejzávažnější, co dětem na internetu hrozí, nebo vidíte to, hlavně, to největší riziko, nejnebezpečnější někde jinde? Ono, ty sexuální útoky na děti nejsou vůbec to největší, co na internetu se děje. To největší množina protiprávního jednání. Je spousta, nechci říct daleko horších, ale daleko častějších útoků, ať už to jsou různá podvodná jednání, různé vylákávání třeba osobních údajů a následně jejich zneužití. Ale samozřejmě chápu, že ty sexuální útoky jsou velmi vděčné téma a uh, rodiče to asi víc slyší než na cokoliv jiného, ale není to nejčastější jev, který se na internetu děje. A jak je česká policie připravena na boj právě s in, informační internetovou kriminalitou? Protože laik si možná představí počítačové hackery a specialisty na IT technologie jako uh, profesionály velmi zdatné ve svém oboru, tak je policie na tyto ataky připravená? Má dost odborníků, kteří je dokáží odhalovat? Tak policie České republiky se intenzivně zabývá uh, kybernetickou kriminalitou zhruba od roku 2000. Takže za těch 20 let jsme si už vybudovali nějaký tým odborníků nebo specialistů, kteří se v podobných situacích umějí orientovat jak z toho trestně právního hlediska, tak i z toho technologického. Takže já osobně si myslím, že česká policie je na velmi vysoké úrovni v připravenosti a akce schopnosti v boji s kybernetickou kriminalitou. A daří se vám třeba i finančními podmínkami držet u policie experty, kteří dokáží těm nejlepším hackerům stačit? U policie se nám daří držet specialisty na velmi vysoké úrovni v boji s kybernetickou kriminalitou. My samozřejmě máme spoustu možností, jak využívat externí spolupracovníky, ať už to jsou znalci z oboru, a nebo jiní spolupracující, s policií České republiky, takže v této oblasti jsme schopni poměrně poměrně silně konkurovat těm hackerům a ostatním, které páchají kybernetickou kriminalitu. Já samozřejmě při plném vědomím toho, že jsem vás na dnešní rozhovor nalákala zejména na téma sexuálního zneužívání dětí v online prostředí, tak mi to nedá nezeptat se ještě na to, jestli vaše oddělení vyšetřuje i takové věci, jako v minulosti byly třeba hackerské útoky na e-mailové účty Ministerstva zahraničních věcí, nebo mě napadají útoky na účet expremiéra Bohuslava Sobotky, kdy hekři dokonce zveřejnili jeho e-mailovou komunikaci. Jsou to také věci, které vy řešíte? Naše oddělení řeší veškerou kybernetickou kriminalitu, která napadne na území hlavního města Prahy a je to závažnější kriminalita nebo závažnější trestní jednání. Takže ano, i podobné útoky, které jste jmenovala, tak jsme řešili u nás. A mimochodem jsou vyřešeny? Bez komentáře. A když policie tyto případy šetří, bývá to tak, že se vám podaří dohledat pachatele anebo skončíte na hranici států a u toho, že zkrátka dopátráte, že případní pachatelé jsou skryti za účty kdekoliv po světě? To samozřejmě pachatele dělají, toto, co jste zmínila. Záleží na mnoha okolnostech. Nedá se to opět paušalizovat. V některých případech se nám to podaří velmi rychle, v některých případech ta to vyšetřování se zadrhne právě na mezinárodní spolupráci, ale i ta začíná fungovat v posledních letech velmi účinně díky evropským. No, i ta v posledních letech funguje velmi, velmi, nebo i ta v posledních letech začala fungovat trošičku rychleji, takže i ta zdánlivá, to zdánlivé schování se v zahraničí, tak se nám podaří nějakým způsobem objasnit a nějakým způsobem rozklíčovat. A opět s toho, že mi nebudete ochoten konkrétně odpovědět, vyšetřujete i případ kybernetického útoku na nemocnici v Benešově, který před několika týdny velmi významně byl předmětem mediálního zpravodajství. To vám můžu říct celá přesně, vzhledem tomu, že Benešov spadá do, do působnosti středočeské policie, takže nevyšetřujeme. Tak jsem se netrefila. Děkuji za vaše odpovědi. Mým dnešním hostem byl vedoucí oddělení informační kriminality Pražské policie Václav Písecký. Moc vám děkuji za vaše odpovědi. Děkuji, nashledanou. A od mikrofonu se loučí Maria Bastlová.